Bratislavy, to bylo pro vás důležitý dát ten rozhodující gol v minulém utkání proti Calgary v prodloužení. Ale jo, tak určitě, děkuji spoluhráčům, byli skvělí. Ty vole, to jsou taky otázky tohle. Tak díky Danovi za stručný rozhovor. A my se ještě díváme na takový sestřih nejhezčích gólů z toho minulého utkání proti Calgary, který bylo hodně napínavý. Ztratili jsme vedení 1-4, nakonec v třetí třetině Calgary tedy vyrovnalo na 4-4 a nakonec tedy jsme rozhodli v prodloužení. Jak už jsem říkal, Dan Slavista dal krásný gól, za chvilinku ho i uvidíme. A dneska nás čeká zápas poprvé na cizím ledě, budeme hostovat na ledě Winnipegu a budeme tedy bojovat s Michalem Frolíkem a dalšími skvělými hráči. Tady vidíte ještě ten gol Dana Slavisty, krásná akce. A tenhle gol nám přinesl tedy vítězství prodloužení. No a já doufám, že tenhle zápas bude trošinku klidnější pro nás. Tady už se postupně před váma objevuje naší sestava. Dneska z útočníku odpočíne si Alex 2002. A z obránců to bude možná trošku pro vás překvapivý, ale taky na ně přišla řada, takže David Pochop, náš nejproduktivnější obránce a Vulky to sklí, to taky výrazný obránce. Oba dva si dnešní zápas nezahrajou, ale nastoupí samozřejmě hned příště proti Chicagu. Je to zápas, který se jakoby v téhle hře hraje druhý den, takže proto jsem nechal tady ty dva obránce odpočinout, aby příští zápase byli čilí. A jinak na konci tohohle videa vám chci uvést novou soutěž typovací, kterou právě s Danem Slavistou rozjíždíme. A tak si počkejte do konce videa, tam vám o tom řeknu víc. Takže tady máme tu sestavu a já si myslím, že tady můžeme proti Winnipegu jít do zápasu. Takže poprvé v letošní sezóně na cizím ledě se představují All Stars. A dneska je čeká tady souboj s Winnipeg Jets. Je to tým, který je v naší divizi, to znamená, je to divizní souboj, je to docela důležitý zápas pro nás. A myslím si, že bychom ten zápas měli dohrát do vítězního konce. Winnipeg nepatří k nějakým extra super týmům. Uvidíme, kdo bude v brance Winnipegu, jestli tam bude brankář Hutchinson, nebo jestli náhodou, já nevím, kdo tam bude být, Pavelec, těžko říct. No a u nás v bráně samozřejmě Richard Leiker, který vystřídal Lukáše Posoldu, zase střídá brankáře, jak jsem říkal. No a v MTS centru už oba dva týmy se připomínali. Tady vidíte kapitána Winnipegu, Andrewa Leda. Setkat se tam s Markem Scheifelem, který ho znáte z mojí BGM série z Philadelphia Flyers. No a tady náš brankář Richard Leiker. Ty čísla našich brankářů zatím nejsou úplně ideální. No a já jsem před tímhle zápasem snížil o jeden stupeň přesnost střel jak našich hráčů, tak střel počítače, aby těch gólů přece nepadlo úplně takové množství a aby ty naše brankáři měli šanci mít nějaký dobrý čísla a třeba bojovat i o Vezinovi trofé. Takže pojďme do zápasu. Brance ještě Winnipegu byl Michael Hutchinson, jak jste viděli, takže můžeme na to. U kotouče hráče Winnipegu je tady nahození naše první třetiny, tam je Oki Kursi, au, ale teď se tam srazil s Rokindelou, naštěstí jsme to zvládli, Luke Bunda jde dopředu. A zkusíme něco vymyslet, Luke Bunda dostal se bráně, nakonec nahazoval na bránu, bohužel. Nebyla tam ta dorážka. A teď pozor na Blakea Wheelera na druhé straně. Jinak trenér dal jasný pokyny pro tenhle zápas. Důsledně jít zbránit, opravdu, nedělat žádný zbytečný fauly a vyloučení. Teď tady velká šance, gól! Tak to je hezký, Jaroslav Falmon. Přesnou střelou nad rameno překonává Hutchinsona a dostáváme se do vedení ve čtvrté minutě zápasu. Tak to je skvělý. Jinak, abych to tady dořekl, minule opravdu jste docela tu naši obranou hru právem kritizovali. Opravdu přišlo mi, že naši hráči za stavu 4-1 ten zápas trošinku vypustili, nehráli moc dozadu a opravdu Calgary nás potrestalo. No a dostali jsme hodně laciných gólů, takže opravdu trenér tentokrát promluvil hráčům do duše, aby se vraceli, aby dohrávali ty osobní souboje a tak dále. Teď tady vedeme 1-0, to je dobrá zpráva. Šimunek teď špatně rozehrál Frolíka přímo. Kane. Stále Kane. Zase jsme ho zastavili. A teď Martin Matoušek se nevrátil, pro Kotouč má ho Scheifele. Stále má Scheifele, Kane za bránou. Kane, pozor, objíždí bránu, tyčka, teď se měli štěstí. A můžeme se domy Dan Slavista. Stále Slavista, Rachťák. To byla dobrá spolupráce v minulém zápase. Rachťák a Slavista měli oba dva, myslím, že po dvou gólech, jestli si dobře pamatuju. Enstrem. Baby Jager Frolík nahrál Kaneovi, ten je v naší obraný třetině. Kane. Slavista sam dojíždí, hezky se vrací do obraný třetiny. Takhle to potřebujeme i od útočníků. A teď se Winnipeg sám připravil o útočnou třetinu, takže se podívejte, jak se vrací až za svoji bránu. Musí znovu rozhrávat. Enstrem. Dneska předávka o mantinel na Galliardyho.
A na křídlo už je Hališuk. To je super jméno, Hališuk. Takže Hališuk u kotouče, to se nedá říkat. Hališuk stále dostává se k zakončení. Vít, ještě oky kursy. Obrana tam úplně sevřela ty nůžky. Před naší bránou ještě pozor na tohle nahození. A Lajker snad možná poprvé v tom zápase zasahoval roky. Rokindla, Roky, Lamkos, Fenielpe. Fenielpe zkouší tam sám a nakonec přišel opuk a je tady nahození opět do naší obrané třetiny. Tam bude Roky snad nejdřív, výborně. Přidávka na Lukebundu, který už vystřídal. Almon, střele svého jediného golu. Jaroslav Almon, ne. Nadsankova se ta střela bohužel nedostala. Ještě Wifuglien tam bojoval, ale už upojoval. Mike Peluso, co bytkař. Nakonec zlomil hokejku tohle střelu a je to zakázané uvolnění. Já tam mám čtvrtou lineu, která myslím ještě na ledě nebyla. Takže Fullhead, Lembas a Metesser. Je Fullhead navazování, výborně. A Darčák, Lembas, hezká střela, ale těsně vedle. A pozor, je tady první vyloučení v tomhle utkání, budeme hrát přes silovou hru. Pojďme se podívat, co se tam stalo. No, uvidíme, kdo to je. Jo, Wifuglien a srazil tam Zena Tessera. Takže máme nápravní přesilovou hru, ale pozor, tam se na sebe podíval Davčák, Lembas a kapitán Winnipegu Andrew Led. A vypadá to, že bude bitka. Tam si řekli pár slov, pár nadávek, no už se jde na to. A podívejte se. Takže Davčák, Lembas zatím opatrně. Teď se na sebe zaklesli oba dva borci. A teď se vyměnili pár rán a teď bohužel Lembasovi ujítla helma, ale podívejte se, jak Ledovi nasázel pár rán, teď jich několik schytal. A teď pozor, Lembase dostal k ledu, ale ten se hned zvedl a pojď, puf, ještě jedna rána, je to tam, Davčák Lembas vítězí v téhle bitce a pokračujeme v té naší vítězní bitkové sérii, zatím jsme ani jednu bitku neprohráli. Skutečně v té NHL 15 na PS3 jsou ty bitky daleko jednodušší, alespoň teď pro mě, než na té PS4. Takže jsem rád, že tým Hull Stars skutečně v těchto bitkách má velkou úspěšnost, zatím 100%. No a bohužel Davčák Lembas tady šel ven. Slávista rozehrál na Okio Kurzio, tam si vystřelil, ale střela byla zblokovaná. Ještě Matoušek od modrý. Teď to bohužel schytal Slávista, stane bez zraněný. Ještě jeden pokus a další faul ze strany Winnipegu, budeme hrát v 5-3. Tak ale ještě se držíme Kotol, přidávka na Bundu, škoda, a ten vystřelil, bohužel tam nikdo nebyl na dorážku, no a zase je tady přerušená hra. No a kdo půjde ven? Tak pojďme se na to podívat. No tak to jo, tak tam byl takovýhle sražený Mark Stewart, podívejte se, trestná lavice Winnipegu už je úplně narvaná k prasknutí, jsou tam tři hráči. No a Dan Slavista navazování opět. Výborně, oky kursy a Quater Rachťák, hezká střela od modrý čáry. Brankář Hutchinson ale podržel ten kotouč a bude se vazovat tedy po jeho pravici nebo levici, uvidíme. A ještě minutu 23 sekund máme šanci tedy na využití téhle dvojnásobné přesilovky. Pojďme na to, já tam dal druhou přesilovkou formaci, Almon navazování. Výborně, René Sankov, hezky, hezká střela, Hutchinson betonem vyrazil, Vlček zastavil vyhození, oky kursy, zpátky na Vlčka. A to Navrček zaváží do útočí třetiny, název do rozhodu kulížiště, tam je Almon, hezký nahození na bránu, podívejte se, puk je na bráně a teď spadl. A Enström ho bohužel získal a už opět osvobozuje Winnipeg. Takže to Navrček se vydává pro kotouč opět až za naši bránu. Ty kursy, zpátky na Vlčka, zbavíme se takhle jednoho z útočníků Winnipegu a můžeme znovu založit náš útok. Jaroslav Almon, bráně na jižní bunda, ale Almonova přidávka byla zblokovaná a Hutchinson opět přerušuje hru. Ještě 23 sekund, zatím tedy jsme přesilovku nevyužili, je tam trošku strkanice a René Cankov se tam snaží něco vyprovokovat, ale bohužel hráči Winnipegu se nechtějí zatím prát. Dan Slavista, opět navazování, výborně, vyhráli jsme buly, oky kursy, hezká přihrávka Slavista a ještě backhand nedoskoušel, Hutchinson řekl ne a opět je tady vyhození týmu Winnipeg, Tonda Vlček. Hezký Lukebunda, těsně vedle, Slavista a bohužel Brian Little získal kotouč, no a Winnipeg už je ve čtyřech, ještě 16 sekund, tady hrajeme klasickou přesilovku, Slavista zase těsně vedle, oky kursy a nepřesná přidávka, Jacob Trouba, ale nevyhodil, Slavista ještě může vystřelit, ale Trouba opět získal kotouč a už je Winnipeg plným počtu a teď jsme hezky zničili Kejna. Rachťák. Útoční třetině, stále Quater Rachťák na bundu, Škrachťák ještě zkoušel dorážku, ale bohužel Mike Hutchinson se chytá dneska ku podivu dobře, kromě té první střely a pozor, Lukebunda proti
Peluzovi. Tak to není Mike Peluzo, je to nějaký A Peluzo, ale každopádně teda teď Luke Bunda schytal dvě rány, ale oplatil je hned Peluzovi. Náš kapitán samozřejmě se nechce nechat zahambit, chce taky vyhrát bitku. Podívejte se, teď mu helmu se střelil a pustil se do Peluza. Teď se ale nechce vzdát. Pum, puf, ještě jedna rána, je to tam. A Luke Bunda, kapitán týmu Whole Stars, taky vyhrává ve svý bitce. No a Peluzo jde taky ven. Takže ale oba dva borci opět půjdou na 5 minut na trestnou lavici. A je tam třetí lajna, Feny LP, Lamkous. A zkusíme tedy ohrozit opět branku soupeře. Teď Matoušek, zachytil Kotouč, ještě v druhé třetině, Sobotka! Škoda, zblokovaná střela. Teď bohužel ten Kotouč se dostal Wheelerovi, Slater. Slater nahazuje do útoční třetiny. Výborně, ale Kotouč jsme získali my. Lamkous může dopředu, Tomáš Lamkous. Hansman, hezká střela, prudká, ale vedle, škoda. Lamkous nakonec získal Kotouč ještě. Hezky ho drží. No a blíží se konec první třetiny. Ještě Lamkous, hezká klička, Lamkous. Tak tohle byla krásná solová akce Tomasa Lamkouse. Když se tam tak jako prokličkoval vůbec útočnou třetinou. No co to bylo za sirénu, za teplou sirénu, tak tohle to ne, Winnipegu. Tak Winnipeg, že co opravdu mají na stadionu takovouhle strašně divnou sirénu. Vůbec jsem si skoro nevšiml, že skončila třetina, nevadí. Je tady začátek druhé části, Jaroslav Almon na vazování. Pojďme na to. Výborně úspěšný zase, ale ta přihrávka nebyla zpracovaná. Almon se musí vrátit pro ten Kotouč. Oky kurzy. Výborně, René Cankov. René stále u Kotouče, nahazuje na Rachťáka. Rachťák ještě drží puk. Taky čeká, komu přihrát. Rachťák, hezká přihrávka na Cankova, ale Hutchinson opět zabránil tomu gólu. Škoda, Bogožen. Druhá přihrávka na leda. Oh, toho jsme tvrdě zastavili. A Luke Bunda už je na ledě a nahrál Rachťákovi. Rachťák. Oh, opět Hutchinson se předvedl skvělým zákrokem a vyrazil ten Kotouč mimo hřiště. Feny LP, navazování. Pojďme na to. Chtělo by to dát co nejdřív druhýho góla, ať máme trošku klid. Lamkous, prudká střela, tečovaná Hasmenem před ránou, ale bohužel Hutchinson zase zastavil. Lamkous teď drží Kotouč. Nedařilo se mu odehrát. A už je tam Scheifele. Kane. Dlouhá přidávka na Baby Agra. Frolík. Hezky to udělal Frolík. Stále drží Kotouč. Nakonec se dostal ke střele. Výtečně. Teď tady stane Richard Leiker. Ten si dlouho nezachytal. Opravdu zatím Winnipeg nemá tolik šancí. A Richard Leiker se nedostal zatím úplně, si myslím, do toho provozního tempa. Každopádně zatím je bezchybný v těch několika zákrocích. Byl tady offside. Vhazování u modré čáry Winnipegu. Výborně, Slavista opět vyhrál Bully, Slavista, hezky se tam vyhnul dvou hráčům a nakonec se nedostal v zakončení, Slavista Hoffman, těsně vedle, Klicám, teď bojuje o Kotouč, Klicám, ale vybojovali jsme ho my, ještě Slavista, Hutchinson opět chytá, Rachťák tomu se snažil ještě točovat ten puk. Protože si myslím, že ta spolupráce Slavisty a Kvatra Rachťáka opravdu v tom našem týmu docela funguje. A možná to bude taková nějaká dvojice, kterou bych nechával ve stejných útocích. A zase zlomená hokejka jednoho z hráčů. Lembas u Kotouče. Rokin dělá roky. Skroky, no tak teď tu kličku přehnal. No a Wheeler už je u Kotouče a tak na tohle se podíváme znovu. Oky kurzy tam totálně zničil Blakea Wheelera. Podívejte se, ten úplně změnil směr letu. No a pojďme zpátky do hry. To byla krásná věc. Ještě jedna pokus o střelu. Zase opět Hutchinson zachránil svůj tým. Little, Led, stále Andrew Led. Opravdu zase tvrdě hrajem do těla, to mám radost. Full head, Šimůnek, ale bohužel ten byl sražený, takže přišel o Kotouč. Nahození našeho obrané třetiny, oky kurzy. Oky kurzy stále, u Kotouče Rachťákovi nahrál, no, Slavista. Nakonec Bogoužen tam byl dřív. Bogoužen opět nahazuje. Winnipeg mi připadá zatím takový bezradný, jenom nahazuje puky. A nějak si moc velkých šancí nedostává. Rachťák. A jdeme opět dopředu. Kvaté Rachťák. Zkouší takhle křížem. Čeká na spoluhráče. Oh, ta předávka nebyla vůbec špatná na Šimůnka, ale tomu odskočila ještě zcela od modrý čáry. Zblokovaná Rachťák. Držíme si to Šimůnek. Hezky Hutchinson opět. To není možný. Brankář Winnipegu nás teď totálně deptá. Třeba likviduje jednu šanci za druhou. Na ledě tedy Lamkous, Hasmena, Feny LP, který na vazování vyhrál a Tomáš Lamkous, prudká střela z nápřahu, ale těsně vedle opět. Ještě ale udržíme Kotouč, výborně, Vlček. Stále to na Vlček na Fenyho, škoda, ten netrefil tenu přihrávku, Galiardi. Klicám.
Přidává Perota. Hoffman ho tam poslal k ledu. Opravdu zastavujeme Winnipeg. Hned uhrazení. Fenilpe. Fenilpe váhá ze střelou. Fenilpe nakonec vystřelil, ale ta střela byla zblokovaná. Ale ještě máme kotouč. Přidávka pod Elmantenou. Fenilpe získal. Dává Hoffmana. Tam je Tonda Vlček. A tam už byl ale Gagliardi. Takže přišli jsme o pásmo, ale Filip Hoffman se tam vrací. Winnipeg střídá. A Tonda Vlček může tady rozehrát další útočnou akci, trošku nepřesná přidávka. Luke Bunda musí se stáhnout z útoční třetiny, byl v offsideu Licám. No a Almon zachytil rozehrávku Winnipegu a Jaroslav Almon hezký své kličky. A krásná střela, Hutchinson ale opět chytá. A Luke Bunda získal kotouč, Luke, škoda, tady přesná přidávka, Almon to zkouší ještě. Frolík přidává Kejnovi a Matoušek ho tam taky zastavil opravdu. Já si myslím, že Winnipeg si z tohohle zápasu je spíš nějaký zranění asi odnese. Zase tady byla vysoká sirena Winnipegu. Takhle nějak zní. To je příšerný. Ještě, že my Hull Stars máme takovou mužnou sirénu na stadionu. No a je tady začátek třetí třetiny. Já jsem dal čtvrtou lineu. Full head navazování. Trošku zmateme protivníka. Výborně, Fuller úspěšný, Matoušek. A ta přidávka na Fullera byla moc prudká, tam už je Bogužen. A přímo na Sobotkovi pod okýku ten vystřelil a opět skvěle brankář Hutchinson. Opravdu zatím je to jediná hvězda zápasu za Winnipeg. Hutchinson chytá, co může. Teď Wheeler a Sobotka ho tam tvrdě poslal opět k ledu, ale Wheeler mu to oplatil, sebral kotouč, pozor na Wheelera. Bohužel Matouškovo vyhození bylo zblokovaný Andrew Led. A tam je Zebousian a bohužel je vyrovnán, tak to je škoda. Byla tam snad i výhoda týmu, tam možná došlo i k nějakému faulu z naší strany, ale v zápětí Zach Bogosian vyrovnává a využívá tu výhodu, no a bohužel i přesto, že máme šílenou střeleckou převahu, tak zápas je vyrovnaný a hraje se od začátku. To mě mrzí, ale musíme samozřejmě hrát dál. Dan Slavista, já dám trošku tvrdší útok. Tak a budeme se víc tlačit dopředu. Šimunek, bohužel nevybojoval kotouč, Truba. Nahazuje, tam Rocky star bude dřív, Rocky ale bohužel přijel ten kotouč, má ho Kane. Rocky mu ale vypíchl půlk naštěstí, Scheifele. Vždycky musí s rozvahou hrát obranu, Scheifele strále. Truba, nahození od modrý čáry, Kane. Jack Truba, pozor, ještě nemáme kotouč pod kontrolou, Jack Truba. Zblokovaná střela, hezky, výborně. Kane, brány, Scheifele, Lamar Scheifele dává druhý gol Winnipegu, tak to je hodně nemilý. A Winnipeg otáčí zápas, už je to 1-2 a bohužel zatím tedy ta třetí třetina se nám moc nevede, respektive vůbec. No a budeme muset tedy dohánět a zkusit co nejdřív vyrovnat. Fenilpe bude tedy navazování a teď tuhle tu lineu čeká velký úkol, prostě tlačit se dopředu, co nejvíc šancí tvořit a co nejvíc střílet, prostě Vlček. Fenilpe, no, Fenilpe střela z nápřehu. Taky chci výstřelet z nápřehu, psali jste mi to, tak to zkusím. Bogosian. Bogosian ale vyváží kotouč, přidávka na Gagliardiho, toho jsme tvrdě zastavili a teď tam naši hráči popadali. Lámkos tam bohužel, jo, vypíchnul kotouč, výborně Fenilpe, tam je Hasman. Martin Hasman. Hezky, vystřel tyčka, no to je škoda. Ach jo, Perot. No pozor na druhé straně, Hališuk. Tak já jsem se jenom musel oskočit, takže už je to v pořádku. Vlček za naši bránu může rozehrát další akci, Hasman. Fenilpe, Fenilpe, Lámko, zeskásil, ale přímo do Hutchinsonovy lapačky. Tak opravdu, Michael Hutchinson opravdu dneska chytá skvěle a fakt mě kazí náladu a to jakože dost. Naštěstí Led teď byl v offsideu, takže můžeme vystřídat. Zbývá 10 minut do konce třetí třetiny a čas pro to vyrovnání se nám tady snižuje. Tady ještě vidíte tedy zákrok Michaela Hutchinsona. No a co k tomu dodat víc, opravdu tenhle brankář dneska je mužem zápasu, si myslím. Uvidíme, doufám, že ho samozřejmě ještě překonáme. Takže pojďme. Výborně, vyhráli jsme nazvání Rocky na Bundu. Oh, to byla moc prudká přidávka a byl tam Jack Trouba dřív. Frolík, dlouhá přidávka, na druhou samozřejmě a Kane, ale podívejte se, toho jsme opět zastavili, ale Kane se zvedl a stále drží kotouč, pozor, Kane, vidíte, že teď Richard Lajkra, Kane ho srazil a tady to bude bitka, Rocky Nela Rocky se rozhodl pomstit svýho brankáře a vyzval Evandra Kanea na souboj a teď se do něj pustil, puf, ale teď pozor, Kane se nevzdává, pum, pum, ještě jedna rána, pum, a je to tam, Evander Kane padá k ledu a Rokindela Roky pomstil našeho brankáře Richarda, no a
vyhrál už třetí bitku v tomhle utkání. Tak alespoň zatím jsme v něčem o hodně lepší než soupeř, a to jsou právě bitky. Takže opravdu tenhle zápas byl zase plný bitek. V minulém zápase žádný bitky nebyly, tam Calgary přece jenom se s náma prát nechtělo, ale teď vypadá to, že Finipek se prát chtěl a doplatil na to. Sobotka za bránu rozehrává, máme tedy špatná přidávka, pozor, Truba, názor na bránu, výborně, ale ještě pozor na Enstrema. Enstrem, přidává na leda, krásně zblokovaná střela Slávistou. Ještě Lidl, víte, že Liker teď nás zachránil. Šimůnek se vydává pro puk a už můžeme snad rozehrát. Dan Slávista, drží kotouč, Rachťák. Tak tady ta dvojka by byla fungovat. Slávista, škoda, ještě se dostal puku, ale už se nestihl zakončit. Takže bohužel z té šance nic nebylo. Brian Lidl, hezky snažený, a pozor, ještě Wheeler. Enstrem střílí výtečně, zase Richard Liker. Teď třetí třetině se konečně dostal taky do provozního tempa, začal pořádně chytat. No a teď je u puku Martin Hasman. Hasman, gól! Je vyrovnáno 2-2. Martin Hasman střelou mezi betony konečně překonal Michaela Hutchinse. Tak to mám radost, protože tohle ten gól jsme si zasloužili. Tou šílenou střeleckou převahu, hlavně v prvních dvou třetinách. No a nakonec to přineslo svý ovoce, ten střelecká převaha touhle přesnou střelou Martina Hasmana. Takže to je dobrá zpráva. Jsem rád, že se Martin taky prosadil a hlavně dal velmi důležitý vyrovnávací gól. No a teď samozřejmě zbývá 3 a 3/4 minuty do konce třetí třetiny. Uvidíme tady, jestli se bude opět prodlužovat jako v minulém utkání, nebo jestli padne gol. Doufám, že tady nepadne do naší sítě. Pozor, a teď Sobotka měl trošku problémy s ledem, ten ukázal rozehrát. Pozor na Wheelera! Wheeler! Stále Wheeler! Krásně oky kurzy a Liker, ale Liker tady rozehrál zbrklé, nakonec musel znovu zasahovat. Sobotka. Na Fennyho, tam je Lamkous, ta přidávka byla moc prudká, Bogosian. Led, stále druhé, drží kotouč, Lamkous ho tam atakuje a výborně teď vybojoval kotouč, to má Lamkous, dostal se do šance, ale byl tvrdě zastavený. A už je tam Bogosian, Lidl a nahrál přímo Rachťákovi na okejku a ten má šanci v poslední minutě třeba ještě dát gol. Rachťák zkoušel přidávat na Lamkouse před bránu, ale tam bylo moc hráčů soupeře, takže u kotouče, myslím, že Frolík. Hezky jsme zastavili, Slávista se tam krásnou obranou práci předvedl teď. Scheifele, ale výborně, nedovolili jsme mu šanci. Přidávka na Šimunka byla zblokovaná, teď Galliardi. Pozor, nahazuje na bránu, Scheifele ještě výtečně, Liker teď. Stále Scheifele drží kotouč, Truba, zblokovaná střela. Frolík, Baby Jager, hezky jsme ho tam sevřeli, ale Frolík drží kotouč. Scheifele, zase zblokovaná střela, Sobotka se hezky do ní vrhnul. Enstrem nahazuje na bránu, teď nás tam trošinku Winnipeg tlačí a naštěstí už ztratil útočnou třetinu a je tady konec třetí třetiny. Stav je tedy rozhodný 2-2 a bude se nejspíš prodlužovat. Tak to je tady docela napínavý konec utkání. To je sirena, co? No tady vidíte Michala Frolíka, který zahrozil taky několika dobrýma šancema v tomhle utkání, no a i když jsem to nečekal, myslel jsem, že tedy si s Winnipegem poradíme hladce, tak máme 24-13 střeleckou převahu, tak ale bohužel je tady prodloužení, stejně jako v minulém zápase proti Calgary. Dan Slávista, je tam tady ta čtyřka, která minulý zápas rozhodla, Rachťák se Slávistou, takže Pater Rachťák střela, škoda, Slávista se tam nedostal k dorážce, Lidl. Bogosian, stále Bogosian, zkusil to z dlouhého úhlu, ale nakonec Liker musel zasahovat. Ještě drží kotouč hráči Winnipegu, prudká střela, ale už má Sobotka ten puk a může rozehrát. Dneska žabička dopředu na Slávistu, Slávista, ale nedokázal se obtočit kolem Bifugliena. Ten rozehrává na Bogosiana. Wheeler, pozor na Wheelera, hezky jsme mu vypíchli kotouč a je tady offside, bude se střídat, já tam dám druhou formaci 4-4. Tady to je divný trenér, nevím, jestli je náš. Teď se můžeme podívat na Hull Stars, to jsou střih nějakých našich šancí asi. Nehrajeme vůbec špatně, já si dokonce myslím, že jsme hráli o něco líp, hlavně v těch prvních dvou třetinách než v tom minulém zápase. Ale bohužel to tam prostě nepadlo. Brankář Hutchinson opravdu chytal zázračně. Takže doufám ale, že ten zápas dovede k vítěznímu konci. Zbývá ještě 2 minuty nastaveného času, pak by byly ještě tak nájezdy. Roky, Bunda, takže Luke Bunda, Almon, Bunda, hezká šance, ale bohužel přímo do Hutchinsona, backendem to zkoušel. Ale dobrá šance, dobrá spolupráce Almona a Lukeho. Tak, Fenny LP navazování, dá tam i třetí formaci 4-4, ať se jaký zahraje. Roky, Martoušek, hezká střela, ale těsně vedle, ale držíme pásmo. Přidávka na Rokyho, Roky, hezká střela, ale vyhačím se opět.
vyrazil kotouč. No tak tam Davčák, Lemba se hezky vytočil, ale bohužel netrefil bránu. Ještě roky, Matoušek od modrý čáry, těsně vedle, Bogouzian už u puku a Winnipeg zkusí něco vymyslet, Bifuglin, Lidl. Lidl stále, nakonec dostal se ke střele a Lajker musel zasahovat. Ještě Bifuglin, ale výtečně jsme, počkej, teď se tam nemůže dostat k puku, Matoušek měl trošku problémy. Ten puk zapomněl normálně, naštěstí z toho nebyla žádná šance pro soupeře. Matoušek, Lembas. Davčák, Lembas, zkouší to hezky dopředu sám, Lembas, krásný zákrok Michaela Hutchinse, Scheifele, Bifuglin. A je tady poslední minuta nastavení, takže možná budou nájezdy, Scheifele ještě u kotouče, Led, Andrew Led, zastavený tvrdě, dobrou fyzickou práci odvádí Jirka Sobotka, který teď zastavil soupeře a rezervál na Slávistu. Dan Slávista, Paterachťák, těsně vedle, Sobotka ještě drží pásmo, ale byl sražený, ale vybojil kotouč, Jirka Sobotka, Sobotka, hezká střela. Enström, Scheifele, půl minuty už jenom zbývá, Andrew Led. Já bych teda úplně upřímně řečeno nechtěl moc nájezdy, moc mi nejdou, tak doufám, no nevím, uvidíme. Rachťák to zkouší ještě dopředu, Pater Rachťák tam sám mezi třeba proti hráčima, Rachťák, gól! 3-2 vítězíme! To je krásná střela Kvatra Rachťáka a opět tedy tento náš rázný útočník se prosazuje a dává velmi důležitý gól a rozhodující gól. Vyhráváme tedy 3-2 nad Winnipegem. Je to první vítězství na cizím ledě. Velmi důležitý, no a celkově čtvrtý vítězství v téhle sezóně. Takže zatím jsme bez porážky. I když jsme měli na mále, si musíme přiznat, v tomhle zápase asi nejblíž, zatím jsme byli porážce. Přece jsme vyrovnali necelý 4 minuty před koncem třetí třetiny. Byť jsme většinu zápasu byli lepším týmem, tak opravdu Winnipeg měl dobrou třetí třetinu, dokázal otočit utkání. Nakonec ale naše vůle rozhodla a dosáhli jsme vítězství. Takže 16:30, měli jsme dvojnásobnou střeleckou převahu. Pojďme se podívat na hvězdy utkání. Takže první hvězda je Mark Scheifele. Ten opravdu byl hodně nebezpečný. Dal jeden gól. No a Dan Slávista dva body. Kvaterachťák dal ten rozhodující gól prodloužení. Takže tady těm hráčům všem samozřejmě patří náš dík. No a my si jdeme klasicky statistiky a já pak uvedu tu novou soutěž, kterou rozjíždíme na Facebooku. Takže o ní vám řeknu za chvilku. Jsem se trošku vyřval. Každopádně tenhle zápas byl hodně napínavý. Já si myslím, že trošinku pomohlo snížení těch přesností střel, že to přece nebyla už taková přestřelka, bylo to víc napínavější. Dejte mi vědět každopádně váš názor v komentářích. A rovněž taky v komentářích napište, jak se vám líbil zápas. Který hráč našeho týmu se vám líbil, který byl pro vás nejlepší v tomhle zápase. No a podívejte se, Jirka Sobotka se zranil a návrat se očekává 24.10. To znamená za nějaký týden. Takže bohužel Jirka Sobotka rozhodně vynechá příští zápas proti Chicagu, který uvidíte, odhaduju zhruba v úterý. Takže Jirka se zranil, podíváme se jenom na to zranění, jestli tam není ještě někdo. Tam je... Jo, Martin Matoušek, ale ten už hrál, ten už jenom se dolečuje z toho prvního zranění. No a Jirka Sobotka tedy bude zhruba týden pryč, takže máme tady další zranění. Je škoda, no každopádně máme obránců dost na lavičce, takže máme to pokrytý. No a teď se tady můžeme podívat na statistiky, já vám ukážu nejdřív tabulky ligy a naší divize, to mě bude zajímat, já myslím, že budeme vést naší divizi. Teď jsme si proti diviznímu rivalovi připsali důležitý body, no a vidíte, že v celé tabulce ligy jsme zatím první, ale máme stejně budu jako Tampa, Los Angeles a další týmy. No a v naší centrální divizi jsme samozřejmě taky první, dva body náskok nad Coloradem, který má o zápas víc, takže opravdu máme už docela slušný náskok. Winnipeg je třetí, tam opravdu jsme, myslím, udělali dobrou práci, že jsme ho porazili, byl to důležitá výhra pro nás. No a pojďme se podívat na statistiky našich hráčů po tomhle utkání a já vám pak ukážu statistiky celé ligy. Takže to srovnáme podle počtu bodů. No a Kvaterachťák tím gólem se zatím dostal do vedení našem týmu. Je tady fakt, že David Pochop dneska nehrál. Je možný, že příštím zápase opravdu zase Rachťák, třeba Slávista půjdu, nebo jeden z nich nebude hrát. Musí opravdu prostřídat, i ty dobrý útočníky občas budou sedět. Takže ale vidíte Rachťák, který vede naši produktivitu, ale opravdu máme hodně velkou produktivitu celkově jako tým. Jenom pár hráčů se zatím neprosadilo. Takže jinak góly dávají všechny liney, což mám velkou radost. Tady čísla brankářů, říkám, ty čísla zatím nejsou nic extra, hlavně ta procentuální úspěšnost je úplně zkreslená. Doufám ale, že se to zlepší tím, jak jsem snížil tu přesnost střel. No a já jsem se chtěl podívat. Jo, vlastně musím se podívat ještě na Petra Škardu, klasicky na Flyers. Ten, ale nevím, jestli hráli zápas. Takže Philadelphia, tady máme Petr Škarda,
5 bodů ve 4 zápasech. Teď si jsem jistý, jestli od minule hrále Flyers zápas nebo ne. Každopádně Petr Škarda vede nad dvoráčkem produktivitu Flyers. A pojďme se podívat na produktivitu celé ligy, na tabulku. Aleksandr Ovečkin zatím má 8 bodů ve 4 zápasech. 2 body na zápas. Klobouk dolů, Alexi. No a Kvaterachťák je 7. zatím v produktivitě celé ligy. Takže to je skvělý. Já si myslím, že během několika zápasů se třeba naši hráči dostanou do čela celý tabulky, celý ligy. No a na závěr tedy ta slíbená soutěž. S Danem jsme pro vás připravili takovou typovací hru a na konci každého zápasu v tomhle videu já vždycky zahájím typování na další zápas. Začneme už v tomhle videu. Já tady zahajuju tímto typování na zápas proti Chicago Blackhawks, který nás čeká příště. A to typování bude se provádět na Facebooku ve skupině Hull Stars, kterou Dan založil a spravuje. Takže podívejte se po tohle video, máte tam odkaz. Typujte jenom tam, jakýkoliv tipy třeba v komentářích na Facebooku nebo kdekoliv jinde, nebudou brány v potaz. A Dan tam vždycky založí asi nějaký vlákno a bude se brát tip na zápas, na přesný výsledek, to se bude brát jako úspěšný tip, případně ještě střelci. Dan vám to tam když tak přesně popíše. A co vlastně můžou tedy vítězové po základní sezóně vyhrát? Já jsem se rozhodl, že ten z vás, který bude mít nejlepší počet tipů po základní sezóně, po těch 82 zápasech, tak ten z vás dostane automaticky možnost hrát v Hull Stars nebo v dalším týmu příští sezónu, který budu vytvářet. Soutěžit můžou jak hráči, který nejsou v tomhle týmu, tak i ty přezdívky nebo ti z vás, který už jakoby v tomhle týmu jsou. Je to opravdu pro vás všechny a to typování je vždycky omezeno časem. Konkrétně tohle typování tedy na zápas proti Chicago bude v platnosti od teď do úterý 24. do 10. dopoledne a Dan to vždycky bude zhodnocovat, má na tom připravený pro nějaký tabulky a tak dále. Takže když tak veškeré dotazy na něj, já to vloženě jenom uvádím, ale nespravuju to nějak. No a budu se těšit na vaše tipy a budu se vědět, kolik z vás se bude trefovat do těch výsledků nebo ne. Takže doufám, že se vám to bude líbit, ale soutěž. Mějte se, díky a čau!